Dámy a pánové, dobrý den. Mé jméno je John a já vás vítám u hry jménem Darkest Dungeon. Minule jsme prošli úspěšně náš první dungeon. A dnes to uděláme totéž. Ale nejdřív se podíváme do opatství. The cobwebs have been dusted, the pews set straight. The abbey calls to the faithful. Takže se můžeme dávat nějaký jednotky, aby jim klesnul stres. Takže abych se možná dal toho morovýho doktora. Jejda, to, za to musíme celkem platit, no tak budiš. Konečně klid. Krčma. Fresh kegs, cards and curtained rooms promise solace to the weary and broken alike. A tady by se někde měli najímat ty jednotky, tady. Jestli krvácejí, dají se zabít. Přetažení. Ukáž. Ten se hodí do té třetí pozice. Ale... já tam mám tuhle lékařku. A to se hodí taky nejvíc do té třetí pozice, no. No. A tenhle? Jo, ten je nejlepší uprostřed. Vepředu, no. Tak bohužel. Tak. Přemýšlím, jestli to mám dát ve tře... A já si rekrutnu... A tak, proč ne? You will be laughing still at the end. Tak jdeme na to. I na konci se bude pořád smát. To je sebevražda? To je moc těžký, jo? Ne, ne. Tady ti přijám kamarády, nemůžu, nejde to. Jo, jasný, ono to je, aha. Krátká, střední. Tak začneme od začátku. Pokud jsem to teda už, ne. Jsem připraven, můžeme vyrazit takhle, jdeme na to. Tak se nakoupíme klasicky. Tak takhle bych to viděl. Nové bandáže. Jednu lopatičku. Kolik dáme? Dáme 8 jídla. No. Pro jistotu 12, kdyby náhodou. Co je tady to? Slouží toxinu, slouží k čištění předmětů. Sice voda, vymítání zla, obnovení čistoty. Tu máme jedny bylinky. Já si vezmu radši 4 bandáže, kdyby náhodou. Jdeme na to. Tak uvidíme, co na nás bude čekat. Doufám, že to nebude nějaké nemilé překvapení, ale doufám, že ne. Každopádně doufám, že se vám tato herní série líbí, ale bude to teda vycházet asi jeden dungeon, jeden díl, tudíž na začátku ty díly budou tak trošičku kratší, ale postupem času jsou ty dungeony delší a delší, takže se máte na co těšit a já si myslím, že to bude v pohodě. Každopádně jdeme do mapy jménem Trosky, což byl možná i minulý díl, nejsem si jistý. A pokračuj s tiskem mezi. Piss out the halls of your lineage once familiar. Now, foreign. Tak jdeme na to. Myslím si, že tady možná... ne, tady by na nás nic číhat nemělo. A překážka. Lopatou. Stone seems bent on preventing passage. Je důležitý mít furt tu torč zapálenou, protože tady vidíte průzkum a překvapení těch nestvůr. A kudy půjdeme? Tak půjdeme tudy. Nejdřív. Dáme to na někoho, na koho to dáme. Vezmi si to ty, pojď. Dobrý. Nebylo tam žádný prokletí, máme štěstí. No, teď jsme v háji. Tak pojď ručně. Without tools of iron, you must rely on flesh and indefatigable purpose. Tohle je ta nevýhoda, no. Zabere to moc času, tak má, tak mi trošku load schoří. A jo, jsou tady. Surprise! Tak jdeme na to. Ukáž, kolik dává damage. No, tak je. Tak budeme střet. Ne, já se nejdřív musím zbavit tohodla. To je priorita. Jeden Joe, no to si děláte srandu.
Co to je? Sklizeň. Jo, to dává plošný damage, tak to je krása. Press this advantage. Give them no quarter. Co to máme? Fanatické obvinění. To dává taky plošný damage. Ty, on skoro umřel. Krvácení, no jo. Tak ty dostaneš bídu za tohle. Co to je? Snížení stresu, to se hodí. Aha, já myslím, že to je pro všechny. Hezky. Slowly, gently. This is how a life is taken. Já ho asi... Tak počkat, proč se posunu? Aha. A tak musíme ho sundat. Hezky. Jo, já vlastně můžu zastavit ten bleeding. Jak ho zavážeme. A zbavíme se ho. Jeden život, to ne. Závěr. As the fiend falls, a faint hope blossoms. As victories mount, so too will resistance. Takže to ten se mění s touhle, jo. A já ho vlastně, když ho nakrmím, jo, tak se trošku healne, no a tak to necháme bejt, on by se měl časem vyhýlovat sám. Hele, další bitva. Se připravíme na to, rozsvítíme si. A bohužel nejsou překvapení. Solo. Ne, počkat. Sklizeň, dáme sklizeň. Bleeding. Aha, škoda. Their formation is broken. Krása. Maintain the offensive. On se vyhnul. Takhle ne. Takhle to nebude. Ty, já ho nemůžu stunout, to je škoda. A tak zabiju ho, jeho. Ale teď on bude hrát, že jo. Ale ještě ne. Nemůžu dlouho počkat. Ne. Já ho nezabiju. Bohužel. A on mě ho může zranit. O. Oh. Nemůžu, no škoda. Teď ho musí dodělat. Jo. Destroy them all. Píská si. Ne, tam by... Jo, oh, dobrý. Si to schoval do kapsy, hajzlík. Tady nic není, jo. Tak jdeme sem. A krása. Berem. The way is lit. The path is clear. Ježíš, já jsem si nevšiml. A je dobrý, že nedostala bleeding. To se hodí. Dáte srandu, tady nic není? Tak jdeme zpátky, no. Hele! Jo, aha, tak nic. Já myslím, že si ji můžu vzít ještě jednou. Tak jdeme. Už se mi zase snižuje, no jo. As the light gains purchase, spirits are lifted. And purpose is made clear. Yeah. Let's go.
Já si nevím, že ještě nemají hlad. Ale jim pak dám najíst. No jo, jsem to zakřik. Ono, když vám to zhasne úplně to světlo, tak mám takový pocit, že jim to jde hodně nahoru, ten stres, hodně rychle. Tak pojď, přečti si knížky. Je zastrčená mapa. Aha, ono mi to odhalí úplně celý, jo. Tak jdeme. Jo, já musím nejdřív vlít sem, aby se mohl jít dál. A je tam pas, takže si dáme pozor. In Radiance may we find victory. Odzbrojení 90%, 60%. To je ten fakt dobrý. Cruel machinations spring to life with a singular purpose. Tak jsem to zakřik, budiš. Už nejseš dobrý. Stýd se. The promise of safety. Nemám tě rád. Jo, tady ještě není ten boj je až v té další, jasný. Tak pojďte. Ježíš, pavouci. Haha, překvapení. Tak budiš, jdeme na to. Myslím, že ten můj rytíř se rozseká úplně nejvíc. Já to chci nechat na něj. Jejda. Tak pojď. Be gone, fiend. Bereme všechno a jdem dál. Seize this momentum. Push on to the task's end. V pytli je kořist. Finding the stuff is only the first test. Zrychlující brašna. Now it must be carried home. Odolnost vůči přesunutí plus 2 rychlost. To můžu dát na kohokoliv, myslím. A už se začíná trošku tlumené světlo. Máme denní světlo, tak. Můžu to dát na něj? Ne, na koho? Pouze vykradač hrobů. Tak kdo? To je zbojník, šašček, tak nic. To se dalo čekat, tak nic. Já myslel, že tam jsem to ne... Jo, to bylo možná v tom batohu. Pokračovat v putování, jasný, já chci ještě ten poklad. Knížky. Tak čti, to je prokletý, ne? Starý záznam z deníku. Útržek deníku pojednávě. Výpravě a zániku. Krása. Pořádně rozsvíte. No jo, najeste se, krása. Let's go! Takže počkat, nejdřív musím... Počkat, dáme tady to. Musím nejdřív rozsekat tady ty dva. Protože ty dávají to prokletí. Se načnu na kempě. Tak. A tohle musí dodělat tohle. Dobře. To vyšlo celkem podle plánu. Tenhle teď umře. Great is the weapon that cuts on its own. Musím se postarat ještě rychle od tohohle. Tak, a teď ta sestra. Ne, on ještě hraje, sakra. Ty vole, ten bere světlo. A teď umřeš. Bereme všechno. Já doufám, že pro ten poklad není prokletý. Počkat, co? Jako to už mám otevřeno. Aha. Jo, dobrý. Ale to je měsíční chůze. Tu. Výprava dokončena. The great ruins belong to us. And we will find whatever secrets they hold.
celkem úspěšně jsme to dokončili a dostali jsme dost věcí. To je krása. Tak, ještě tady máme schopnosti nějaký, nebo teda... Nevím, jak bych to nazval. Vlastnosti. Posedlost jídlem, opilec ve městě výhradně pije, příživník světoplachos. Krása.